OK, takže čau lidi. Vítám vás u mýho prvního videa na tom kanále. Tady to bude o mojí pyrotechnice, co mám na rok 2025/2026. Můžeme rovnou začít s něčím, co vidíme hnedkon. To je kulová Puma White Peony. Má 100 mm a má 360 gramů. Pak tu máme Monster 100 gramů. Pak tu máme Color Fountain 1500 gramů. A to je všechno z toho, co vidíme hned. Teď si otevřeme box. Jako první tady vidíme 3 70-ranový koberečky, mám pocit. Nebo 60, teď fakt nevím. Tak. Pak tu máme Extreme Thunder 48 mm. 3 kusy. Kobereček 500 ranů, Kalašníkov. Doom Boom Explosive Ball 3 kusy. Celý balíček Pyro SR Petard. Všechno pyrotechnika, kterou uvidíte, je z Pyro SR. Zombie Attack, Zomboom 5G, už mám jenom 2. 3 kusy XXL Thunder 30 mm. 3 kusy Doom Boom single shotu 20 mm, mám pocit. Pak tu máme nějaký petardy. Jsou mixnutý, takže vám takhle ukážu. A pod tím jsou jenom samý Killer Bulldogy. 10 Killer Bulldogů. Tak. A teďko už jdeme na kompakty. Takže máme jeden login 9 ran, jeden major 9 ran, jeden hnusák 16 ran, má 128 gramů. Pak tu máme Kung Fu Hamster 16 ran, má 304 gramů. Pak tu máme limited edition 49 ran 500 gramů. Vidím, že tam je 499, ale tak 1 gram, to je k ničemu. Pak tu máme Vampire 36 ran a 324 gramů. A jako poslední, teď se musím otočit, tu máme Assassin 49 ran, 392 gramů. To je všechno z tady toho videa. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte like a odběr a čau.